První zatěžkávací zkouška. Autobus nevyjel až k penzionu. První setkání se sněhem. Blázní. Hřeje to? Ano. Pořadová cvičení. Tohle? Co bylo tohle? To pretina. Aktivity. Tak, stolní hry hrajem. Co je tohle? Kolo. To? Blatník. Jo, blatník, krásný. A tady sportovní točíme, zamávejte, hrajte, ukažte, jak to umíte, elitní škola. První na kopci, máváme, elitní škola. Všichni ještě spí a my lyžujeme. Odpolední lyžovačka, vyrážíme za slunného počasí, máváme, radujeme se. Dobře.
ale víc na přední, jo? A při západu slunce Vojtíšek obuliže a ukáže nám, jak se zdokonalil mimo snowboard. Vojto, pojď. Krásně tak, obloučky. To je hvězda. Všichni počítají. Odborně ošetřujeme první naraženiny. Zatím nemáme žádnou otevřenou zlomeninu. Video pro všechny instruktory. Je tady vyježděná jedna stopa v lese, kam se nesmí jezdit. A moji kluci tam nikdy nejeli, ale jezdí tady ty šílenci, tak až to uvidějí ty šílenci, tak vás tam přesně upozorním na ty nebezpečí. Vybral jsem nejlepší kluky, co mám, který vím, že se tam nezranějí, a projedeme vám to, abyste viděli, kde všude můžete skončit se svým zdravím, tak to nedělejte. Takže kluci, jdeme na to. Mimo sjezdovku se nejezdí, jedině pod dohledem pana Vinty. Tak. Tady můžete být mrtví, tady vám to brnkne a jste mrtví, tady můžete být napíchlí. Větší rozestupy, nebo jezděte moc za sebou. Takže čau, tady Máťa s Kubou, my jsme ty slavní youtubeři a Jan Taži taky jsme. No a my jdeme teďka do Deštného. Na procházku. Na ukaž, jaký je počasí do chodu. Je to úplně tady zamlžený. Není vidět prostě. Prostě ale jede traktor. A co jsem vám říkal o těch, o tom padajícím sněhu? No, prostě. Prostě umřete, když to vás padne sněhu, prostě jsme zatčený. Takhle. Nevyberete si. Ale máme jsme umřeli, úplně detran to byl. Přesně. To jsou trapáci. A Honza, pojď. Honzo, každý věděl.
Honzo, ukaž, jak jsi běžel. Honzo! Nebude slavné, kažte na ně. No jo, no. Takže prosím vás, na horách koukat, když jdete kolem baráku nahoru, jestli něco nepadá. Přesně. Já chci vítat, na to odpoví. Zdravíme paní učitelku Zdražilovou na hudební výchovu. Zabloudili jsme, už hledáme asi třetí cestu k obchodu. Prosím vás, bez shoppingu to nejde, takže se koukneme, co si koupili. Pitíčko zdraví, ano, co jste si koupili? Kdo má ty vitamíny? Co, kde jsou nějaké vitamíny a ovoce? Kofola zase. Co si to kupuješ? Je to zdraví ta kofola? Řekl jsem ovoce a zeleninu, že si koupíte. Co vy jste si koupili? Nic. Módu nějakou, ne? Kofolu, to je zdraví? Že ty tam máš samý ovoce, zelenina? Ano, no sláva, konečně někdo. Výrazy. Kolik tam dole je sněhu? Hodně moc? Vytáhněte ho! Zase mě porazil, vymyslel jsem perfektní pravidla, už měl blbou raketera, pálku, měl všechno blbý a stejně mě porazil, už s ní nikdy hrát nebudu. Je lepší. Proč tady stojíte? Masáž! To mi udělat masáž zad. Stop! Stop! Prostě jezděj kolem branek. A závěrečný průjezd. Dobře. No vidíš. Thank you.
Matěj, tohle je lyžování, co? Víte, co to je lyžování? To máte na nohou takový prkínka a jezdíte z kopce. Předtím se odraž. Jak se vám to líbilo, závěrečný záběry, hodnocení nějaký, Vojto, jaký to bylo? No, to jsme potřebovali slyšet. Matěj, ukaž. Co se bojíš, já tě, ukaž mi babičku. Ticho! Bude. Já žádám tady, aby slušný. Nic. Ale tak nic. Nebudou a nesmějí. Tak. Taky nebudu. Nepřipomíná vám to něco? Co?